A velký ultrazvuk. Jako ten to čete pro to upozornění. Ale já jsem nevím, že to spají, to byl jiný grek. Ale to už zašlo tak daleko, že nemůžu být dělat, jako byl Přesně. vrejzla. No. Ty piče. To jsme tady pracovali, ty vole. No. Ty jenom zapnu toho Street Fighter, jak to vypadá. Ty ho vidíš takto? To je docela dlouhý. No, tak to se počítá ještě volná jízda, extrémní jízda, si myslím. No. Ale graficky se fakt povedlo. Jakmile jsem nakráčel do kostela, jejich lidi mě poznali. A hned mě zase vyprovodili. Kde jsou teď? Na stejném místě jako tihle. Pojď, musíme jít. Dorazil zbytek. Vidíte kostel, chlapi. Nenechte ho utéct. Ten pohřebák. To není dobrý. Jižního pohřebáku. Dnešek rozhodně nevyšel podle představ. Teď hlavně jeď, jinak skončíme vzadu. Jo, bylo to škaredý, ale všechno se zvládlo. Všechno? Jo. Všechno. Kurva. Už to vzdávaj? Nezdá se mi. To snad povolili všechny cvejty ve městě. Snažím se.
jsme je setřásli. Díky bohu. To bude nějaká doba, než tohle zapomenu. To mi povídej. Vrátíme se do baru. Musíme se uklidit. Po tomhle se budeme muset vypařit na týdny. Ten kněz bude mlčet, o to se neboj. Morello dostal přes frňák a ty s Paulím máte odsejmutí Gilotyho si na pokoj. Šéf bude mít radost. Tak co, Street Fighter? Je to pěkný. Pak dáme, ne? Neděli proti sobě. Jo. Víš, já zkusím říct Pavlíka vytáhnout Street Fighter. Ještě jednou díky, Same. Už jsem myslel, že natáhnu bačkory. Ty bys pro mě udělal to samý. Já vím, ale když se ocneš takhle blízko smrti, bože můj, to je teda síla. Ten pohřebák byl zpracovaný dobře, ty jo. Hlavně na to nemysli. Jestli ti mám něco poradit, nikdy na nic nemysli. Kriste, pane Tomy, když se mi tu doznává, tak přestřel se v kostele. A to ještě nejsme u nejhoršího. Víte, že bych vás klidně mohl sebrat a strčit do lochu, kde prožijete i důchod? Možná. Pokud vám to soud uvěří. A nedozvíte se, jak to bylo s Morelem. Omlouvám se za zdržení, pánové. Zrovna mi začala šichta. Co si dáte? Dvakrát obědové menu. A další kafe. Nebo víte co? Přineste nám celou konvici. Tak fajn, došli jsme už docela daleko. A co se rozpoutalo po tom kostele? To je právě zvláštní. Vlastně se nestalo vůbec nic. Vždycky jsem měl za to, že Salieri někoho upletil, protože se to neobjevilo ani v novinách. Jenže jsme museli na pár měsíců zmizet. Policajti nám chodili do baru, jen aby nám ukázali, že jsme pod dohledem. A Frank zjistil, že Morello pomáhá Gilotymu se znovu zvolením, jen aby mohl jít po Donovi. Získali jsme nějaký Morelovy účetní knihy. Ve 33. se mu vedlo skvěle. Ten Schmidt věděl, že krvácíme dřív než my. Drželi jsme se při zdi a on nám zatím postupně přebíral kšefty. Nejdřív nenápadně. Tu a tam zmizelo pár autáků. Nejlepší člověk si dal na kuráž a sjel z mostu. Jeden z pravidelných zákazníků zavřel krám a zmizel na venkov. A to vám nic nedošlo? Mně ne. Paulí možná něco tušil. Ale i s policajtama za zadkem a čím dál drzejším Morellem jsme pořád vydělávali slušný prachy. A když chtěl být Don hlavně nenápadnej, tak jsme krom chlastu a nějaký zábavy neměli co dělat. A kdykoliv jsem zašel do Salieriho baru, byla tam Sára. Takže to byl dobrý rok. Dokud Frank... Colletti, Donův konsilieri? Jo, přesně ten. Postavil mě do latě. Vlastně nás všechny.
Ve městě se o vás začalo moc mluvit. Jo, včera jsme se trochu porvali, ale o nic nešlo. Hospodské rvačky mě nezajímají. Jak to vypadá, když přijdeš do klubu a všem kupuješ pití? Vždyť ty prachy musíme nějak utratit. Tak je prosázej na dráze. Nebo vyveď holku za kulturou, nebo je investuj. To se mám stát nějakým žralokem z Wall Streetu? Nebuď drzý, Tome. Snažím se ti vysvětlit, jak se věci mají a jak se nenechat semlít. Měl jsi někdy psa? Jasně. Malýho podvraťáka. Když mi bylo 9, předtím, než jsem přišel ze Sicílie, měl jsem nádhernou fenu sicilského chrta. Měla úžasnou srst. Rychlejší fenu bys nenašel. Tak jsem potkal Dona. Začali jsme spolu dělat závody. A sázeli jsme na ní drobáky a patrony. Nenašel se pes, který by jí předběhl. Nikdy neprohrávala. Až jednoho dne ano. Přišli jsme jen o kapesní nůž, ale Dona jsem nikdy neviděl tak vytočeného. Dostihlo jí stáří? Ne. Zabřezla. Začala hárat, utekla ze dvora a vystřídal se na ní každý pes ve městě. Jsi jako ona, Tome. Kdykoliv máváš penězi v baru, jsi jako ta hárající čuba a všichni okolo s tebou chtějí vymrdat. A jakmile vymrdají, jsi nám k ničemu. Rozumíme si. Vyjádřil ses jasně. Výborně. Musíš myslet na svou kariéru. Hele, Pauli už je sice na vrcholu, ale na řízení nemá... Tak čau. Čau, čau. Sam je loajální, ale nemá žádnou vizi. Ale ty, Tome, ty bys mohl tohle město jednou řídit. To mě těší, Franku. A... co se stalo s tou Fenkou? Já půjdu taky. Do ní chtěl utopit. Tak čo? Zlomil jsem mu nos. Tady si vystoupím. Pozdravuj ode mě Sáru.